Dnešní VIP zprávy jsou hlavně ve znamení hudby. Vítám vás, dobrý večer. V Praze dnes bylo pěkně rušno. Právě dnešním dnem totiž vyvrcholil třetí ročník festivalu Prague Pride. Odpoledne se do průvodu zapojily tisícovky gejů a lesbiček. Duhový průvod a veškerý program si nenechali ujít ani naše známé tváře. Pod hradem Okoř je v plném proudu oblíbený jednodenní festival trefně pojmenovaný Okoř. Letos se koná už po 13. Jaká byla celý den na místě atmosféra a jak se hrálo kapelám před davy diváků, to ví naše reportérka Bára Hlaváčková. Iveta Bartošová a Josef Richtář plánují dvě svatby. Poprvé si řeknou ano na úřadě a poté bude následovat obřad v kostele. Také svatební noc se odehraje dvakrát. Dvakrát? Pojďme dál. Trutnovský Open Air Festival přivítal vzácného hosta, představitele legendárního Vinnetoua Pierra Brisse. Z francouzského herce a šanzoniéra byli nadšeni fanoušci všech věkových kategorií. Navíc se právě zde, na české půdě, setkal po 20 letech se svou filmovou sestrou Mšoči, herečkou Marie Versini. Čtvrtá řada vyvolených startuje už toto pondělí. Je to přesně 8 let, kdy se tato reality show poprvé objevila na obrazovkách televize Prima. Nejdelší dobu ve vile strávil vítěz první řady Vladko Dobrovodský a také Kateřina Langerová. Pojďte se podívat, jak se jí po letech daří. Fede Legrand, tento světový DJ, patří na poli taneční hudby mezi naprostou špičku. V rámci Sun Festivalu v Hradci Králové si ho přišli poslechnout tisíce lidí. Jaký ale opravdu je tento 35-letý sympaťák? Jaké má plány a kdy už se konečně ožení? Na to vám odpoví právě teď ve VIP zprávách. Herečka Berenika Kohoutová strávila léto v nahrávacím studiu, kde vzniklo její vůbec první album. Dcera kontroverzní spisovatelky Ireny Obrmanové navíc nafotila k novému CD velmi odvážné snímky. Že by se zrodila česká Lady Gaga? Teď už si nenechte ujít americký akční film Air Force One. Podívat se můžete na oba dva díly. Za celý tým VIP zpráv vám přeji krásný večer. A zítra se můžete těšit opět na zprávy ze světa slavných za 5 minut 8.